Ahoj, vzhledem k tomu, že bych dneska chtěla tohoto zaměřit na vztahy, tak jsem si říkala, že by bylo fér k tomu přizvat svůj klíčový komponent k dobrému vztahu, což je, jestli ho neznáte z Instagramu, tak je to můj manžel, Jurko. Juraj. Čoko. To téma vztahu je velmi obsahlé, ale myslím si, že bychom mohli probrat alespoň pro nás zásadní a základní věci, které nám umožnili, si myslím, mít super fungující vztah. Co si to myslíš ty? Máme super fungující vztah, že? Aha, máme super vzťah. Hlavne po tom, čo sme sa naučili pár vecí, ktoré by sme teraz asi radi povedali, ktoré by mohly fungovať aj pre vás. Cool, let's do it. Zásadním předpokladem pro to mít podle mě dobrý vztah je, že musíte být oba dva odhodlaní na tom vztahu pracovat. My jsme se vlastně rozešli asi na rok a půl. Martina sa so mnou rozišla. Aha, je to pravda. Ale bylo to proto, že prostě jsme neměli dobrý ten vztah a nebyli jsme ani jeden jakoby v tom místě na tom... Nedávali sme do toho nič také, tú snahu nejak to vylepšiť, skôr sme iba čakali podľa mňa, že sa tak automaticky nejak opraví, že sa zrazu už nebudeme hádať, Jo. bez toho, aby sme niečo museli zmeniť na sebe. Což samozřejmě tenhle přístup nefungoval. Takže se se Zirou rozešla. No, ale nakonec to bylo velmi prospěšné, protože když jsme se potom roce a půl dali zpátky dohromady, tak to bylo v momentě, kdy jsme fakt byli rozhodnutí, že na tom vztahu chceme pracovat a byli jsme opravdu odhodlaní pracovat na sobě, což jako to vyžadovalo samozřejmě. Ale fakt do toho i vložit všechno, takže já si myslím, že to bylo asi že to je takové prostě zásadní gro, jak mít dobrý vztah, je být ochoten na tom pracovat, protože si myslím, že i třeba ten vztah může začít super, tak si myslím, že můžou nastat ty těžké momenty v tom vztahu a že to není prostě žádný dobrý vztah, není bez práce. Tak keď ste odhodlaní na sebe makať a ste presvedčení o tom, že tá vaša druhá polovička za to stojí, tak asi tým najdôležitejším krokom je ošetriť komunikáciu. Veľa vzťahov má problémy v tom, aj náš bol taký, že sme sa fakt hádali za úplné primitívnosti a nejak, aj keď nám niečo vadí, tak sa nemusíš začať hádať, ale nějak to efektivně odkomunikovat. Jo, já si myslím, že ten konflikt, že třeba k tomu trochu změnit přístup, že jednak to trochu začít jakoby vítat, že vlastně ta kritika by samozřejmě měla být správně podaná a že mělo by to být takové jakože upřímné a jasně řečené, co ten člověk vlastně chce. Ale že ta kritika by zase z té druhé strany měla být vítaná. Tady tyhle ty konflikty jsou součástí toho vztahu a je to ten způsob, jak opravdu dosáhnout té harmonie. Takže myslím si, že i to, jak člověk zaujme ten přístup, jak komunikuje během toho konfliktu samotného, je strašně důležitý. Takže já bych řekla vítat konflikt, ale snažit se komunikovat efektivně v tom konfliktu, nebýt zraňující a nenechávat to naopak sobě vyhnít. Lidi prostě neadresují ty věci, co jim vadí, ale potom je vlastně štvou ty blbosti. Co se týče i těch námitek, že člověk musí najít takový ten right time and place. Že vlastně když jste v pohodě, tak je to jednodušší podle mě se bavit o těchto věcech, než když už jakoby ten člověk je nějaký, prostě má blbou náladu, nebo druhá polovička se právě vrátí z práce a vy zrovna na ní začnete sypat všechny vaše frustrace, které se vám tak jako v hlavě nahromadily, to asi není úplně ideální čas. Ale snažit se to říkat, když jste oba dva v klidu a najít si na to jakoby ten čas, na tu komunikaci partnerskou, je podle mě strašně důležité. Dôležitou vecou je správne vyjadriť nejakú svoju námietku alebo niečo, čo mne vadí. Napríklad máš rozhádzané oblečenie na zemi, tak nezačneš riešiť, že prečo je toto tu na zemi, že jak sa to tam dostalo. To sú zbytočné otázky, ktoré vlastne vôbec neriešia ten problém a skôr nejak iba povedať. Prosím ťa, mohla by si po sebe upratať toto oblečenie, máme tu na to miesto, nechcem to prekračovať, nechcem tu okolo toho chodiť. Jo, já si myslím, že často jsou problémem ty otázky proč. To není neutrální otázka. Moja obľúbená.
Je to tak. Myslím si, že jsme se oba dva prostě museli naučit, že tyhle ty otázky nejsou neutrální otázky a že opravdu je jednodušší přeskočit ty výčitky a rovnou nabídnout to řešení, že vlastně ty výčitky jsou extra krok, který rozhodně nepovedou jako k harmonii v tom stavu. Zase na tej príjmacej strane by ten človek mal poznať to, že ja som ťa niečo pekne poprosil a ten druhý sa nezačne hneď čovať, že ja si to upracujem, keď ja budem chcieť, alebo takto, ale povie, že jasné, vidím, že ti to vadí, daj mi, neviem, 20 minút a bude to preč. Důležité je jakoby rozpoznat ty správné kroky toho partnera a věnovat jim pozornost a potom jakoby taky reagovat přívětivě. Na tohle to si zvyknout, podle mě bylo strašně těžké, že fakt, že když už ten jeden začal dobře, tak aby ten druhý na to odpovídal taky správně, to je fakt výzva. Je to výzva, rozhodně to není za týden nebo za 2 týdny, ale myslím si, že jsme na to pracovali fakt dlouho. Nemá to tak každý. Hovorili mi prostě kamoši, že toto zrovna u nich problém není, ale u nás to problém je, já jsem si jistý, že veľa párov to tak má. Podle mě dalším důležitým aspektem vztahu je, že jsme k sobě upřímní. A jsme k sobě upřímní i ve věcech, které třeba by si možná jiní partneři neříkali, nebo že jsou třeba těžké slyšet. Ale já si myslím, že fakt je důležité se otevřeně bavit v tom vztahu úplně o všem. A zároveň to vyžaduje jako od toho druhého člověka, že vás za to nebude soudit a že to nebude si brát jakoby automaticky nějak špatně, že je to fakt jako je to náročné podle mě být upřímný a přijímat tu upřímnost, ale myslím si, že čím víc k sobě dokážete být otevření, tím hlubší je ten vztah. Je samozřejmě normální, že když jsou 2 lidi spolu dlouho, takže prostě přitahují jiní lidi, takže já upřímně bych mu radši řekla, že OK, tenhle ten kluk se mi líbí, nebo prostě tohleto, nevím, tenhle ten kluk mi psal a blablabla, bylo to cool. Když mě to tak potěšilo, že mi to prostě udělalo radost, že mě chce i někdo jiný než Juro, který se v podstatě jako tím manželstvím nějak zavázal k tomu, že mě bude chtít. Ne, just kidding, ale... Chci si sdělit i tyhle ty věci, že i tohle je součást mého bytí, prostě mých life experiences a mně přijde, že já bych tohleto měla být schopna se svým partnerem sdílet a sdílet to bez nějakých soudů. A vlastně od Jura očekávám to stejné a mně to strašně pomáhá se cítit v něm bezpečně v tom vztahu. Ako náhle začneš, neviem, klamať alebo vymýšľať si len kvôli tomu, že ho nechceš naštvať, alebo si myslíš, že ho naštveš, tak si buduješ taký mindset, ktorý bude potom na seba nabalovať tie klamstvá a podľa mňa to není príjemné a vôbec to neprospieva tomu vzťahu. Aj keď akože dajme tomu, že ten vzťah funguje, tak vnútorne by som s tým asi osobne nebol OK. Takže hej, úprimnosť all the way. Respektíve úspešný vzťah asi by mal mať tú úprimnosť a tú dôveru. No a čtvrtým takovým důležitým bodem jsou, upřímně já fakt nevím, jak se to řekne česky. 5 love languages, roughly 5 jazyků lásky, whatever. Každý nějak preferuje lásku vyjadřovat a každý nějak preferuje, jakým způsobem chce, aby mu ji ten druhý dokazoval. Těch 5 love languages je acts of service, donesu ti čaj, udělám ti večeři, prostě acts of service. Druhé je words of affirmation, což jsou ty prostě hezké slova, ty pochvaly, ty prostě fakt verbální ocenění toho, co ten člověk dělá. Takže dostali jste tu večeři, řeknete děkuji, láska, skvělá večeře, fakt to jsem si pochutnala, bylo to výborné. A tak podobně. Třetí jsou physical touch třeba, což je prostě jak v tom sexuálním, tak v tom jakoby nesexuálním slova smyslu. Takže i to, že si sednete anebo se snažíte jakoby se naplnit sexuálně, vlastně se prostě sebe běžně dotýkáte a vyjadřujete si lásku tím fyzickým způsobem. Gift giving,
To je podle mě jedno, na které zapomínám, protože pro nás dva asi není ani jednoho úplně důležité, ale jsou spoustu lidí, kteří prostě mají rádi. Není to jenom o těch jako velkých dárcích, ale že třeba, já nevím, koupil jsem ti tvoji oblíbenou čokoládu, takže to není jako, že vyloženě zahrnovat toho druhého dárky, nebo ne nezbytně, ale jsou to i ty malé věci. A za páté je quality time, ten čas strávený spolu. Ať už je to jakékoliv aktivity, které vás spolu baví, tak já si myslím, že tohle to fakt je samozřejmě jiné v každém vztahu, ale pro nás to třeba znamená i spolu hrát adventury. To je super. Na těch 5 love languages je, že každý ty hodnoty má nastavené nějak jinak. Jurův číslo 1 je physical touch. Yeah. Když já mu chci vyjadřovat tu lásku, tak je samozřejmě, že já to musím dělat tím způsobem, který pro něj je nejdůležitější a který on vnímá nejintenzivněji. A naopak, že vlastně je samozřejmě přirozené, nebo nám, jakoby tomu člověku je přirozené tu lásku vyjadřovat tím stejným způsobem, jaký on je na to sám nastavený, že co je pro mě zase přirozené. Ale aby se ten partner opravdu cítil milovaný, tak to se mu prostě v tomhle to musím přizpůsobit. A myslím si, že to rozhodně přispívá k té partnerské pohodě, že ten člověk se v tom vztahu cítí spokojený a milovaný. Já myslím si, že ty 5 love languages je takové jednoduché shrnutí toho, jak si určit ty priority a jak toho dosáhnout. Nemusí to být nějaké žiadne veľké gesta, že ja neviem, kúpim ti auto, alebo že na nejakú, ja neviem, fancy večeru, strašnú, prostě malinké vecičky, si stačí, keď fakt, že podáš čaj, alebo zaleješ čaj bez toho, aby... To ten druhý musel říkat. No, malé věci. Malé vecičky a takisto to funguje opačne, prostě keď robíš veľa zlých vecí, ale malých, že ja neviem, o nič ťa poprosím a nespravíš to a ja neviem, nepočúvaš ma, ale ignoruješ ma, tak tiež k tomu neprispievajú. My to voláme paper cuts, prostě keď sa raz poreš na papieri, nic sa ti nestane, ale keď sa dorežeš 1000krát, miliónkrát na papieri, tak si ti krvácí celá ruka, no. Ty veci sa na seba namalujú a takisto aj tie dobré veci, keď budeš milý a prostě budete k sebe, akože ochotní k sebe a budete si pomáhať a takto, tak tam bude podľa mňa aj menej priestor na nejaké konflikty a hádky, pretože budete možno viacej NSYNC. Spokojenější. Takže já si myslím, že člověk to musí fakt do toho dát docela dost energie. I jakože do těch malých věcí, které fakt čím častěji se dějou, tím přirozenější jsou a tím na tom člověk musí méně pracovat. Ale za začátku je to docela, myslím si, že je taková conscious effort, že... Určitě snaha tam musí být, ale potom to už prostě půjde automaticky. Těch 1000 malých věcí je i takový jakoby safe obal na všechny ty potenciálně vznikající konflikty, že nic se potom nezdá tak fatální, protože člověk ví, že to mezi námi je prostě dobré a že prostě my máme to dobré, na co se vždycky můžeme opřít, takže i potom to dodává energii podle mě toho vztahu, jakoby čelit těm větším konfliktům a větším výzvám. Aj keď sme sa zase dali po tom roku a pol dokopy, tak sme neboli že 100%, že OK, teraz je všetko super a našli sme si super terapeuta, ktorý nám dosť pomohol, ale keby človek od neho čaká, že tam dojde, že ty začneš hovoriť nejaké svoje problémy a on ti dá za pravdu, ale jako to není o tom, to je skoro o tom, že on pozoruje tu komunikaci. Presne a smeruje, tak moderuje tu konverzáciu mezi nami a já si myslím, že nám pomohlo se tak jako víc naladit na ty emoce toho druhého. Že nám to tak jako ukázal, že vlastně on mě nutil víc tebe poslouchat a on tě nutil víc mě poslouchat, že to bylo vlastně na tom to nejlepší. Jo, všetko nám utkvelo v hlavách a časom sme si to tak poskladali a myslím si, že to nám tiež veľmi pomohlo si uvedomovať, kedy je niečo v poriadku, kedy je niečo zlé. A rychleji rozpoznat ty špatné, takové ty patterns komunikace, ve kterých jsme se dost často jakože byli schopni tak jako vyžívat. Hej, takže to je tiež určite riešenie. Možno vám bude stačiť toto video. My jsme prostě skvělí terapeuti, my chceme ty prachy ušetřit. Hej, ale keď nie, tak nie je vôbec nič zlé na tom, dokonca je to dobré.
vyhľadať niekoho nestranného, kto má aj nejaké znalosti o ľudskom zmýšľaní a vie prečítať tých ľudí a určite to pomôže. Musíš byť odhodlaný, musíš chcieť na sebe makať. Obidvaja musíte na sebe makať. Začať spolu komunikovať, neriešiť zbytočné otázky, ktoré nikam nevedú, ale hneď ísť k veci. Úprimnosť, dôvera. 5 languages of love. If all fails, tak terapie. To je vždycky dobrá možnost. Dúfame, že si niečo odnesiete z tohto videa, možno vám to pomohlo, možno nie, možno vám to nejak akože nakoplo. Děkujeme za pozornost. Ak tieto problémy vôbec nemáte, tak neviem, na čo ste ho kúkali. Good for you guys. Hej, gratulujeme. A já určitě zase, Jurka, si pozvu na nějakým stavým videím, podle mě. Tohle to bylo fajn. Hej. Cheers!